tam dám fist do démolu, taková prasárna! Vítejte u 10. dílu Mučírny v nahrávacím studiu, kde bude ve studiu Aluna kapela Boží muka točit písničku Zavři oči. Toto je poslední díl Mučírny s kapelou Boží muka. My ale s Kamilem bychom rádi, kdyby Mučírna dál pokračovala, a to právě s váma. Takže pokud budete mít zájem, napište nám na tenhle mail. Samozřejmě Mučírna dál poběží na kanálu Gitar.cz, takže my se na vás budeme těšit. Je sobota ráno, my jsme si tady sešli takhle jenom ve třech, tahle ta poslední Mučírna, dneska máme poslední Mučírnu, je zvláštní v tom, že se nám trošku do ní přimíchal koncert, takže je tak jako rozsekaná. My se tady sešli tady s Peťou a s Vítkem, aby jsme nějakým způsobem se už jako připravili, odpoledne odjedeme odehrát koncert, vrátíme se se zbytkem kapely, kromě Františka Bubeníka, ten už má nahráno, ten už nahrával před nějakým časem. Zavři oči. Překopali jsme to rytmicky od základu, tak nějak se s tím snad poperu. My typicky všechno nestíháme, takže ta písnička vlastně docela dlouho ležela jako v nějaký demo kolovrátkový a já jsem ještě včera na poslední chvíli se snažil tam vymyslet nějaký jako motivy, aby každá sloka nebyla stejná, aby každý refrén nebyl stejný, aby se v té písničce něco dělo, aby měla nějaký jako průběh. A my teďko teda takhle s klukama ještě se na to podíváme, protože já jsem tam samozřejmě nahrál různý chaos. Takhle bych chtěl, aby vypadalo ten základní tep té písničky, čili takovýhle jako pattern na tu basu, který by se neměl měnit, kromě meziher, kde to může být nějak variovaný, že jo? Třeba cokoliv, že jo? A to ostatní kolem toho by se ale měnit mělo. I za cenu, že to třeba mírně změní harmonii, to znamená v těch klávesách nebo v těch kytarách se nám to může trošku jako změnit, protože tohle je, že on vlastně jde po tom městě. A teď ty věci kolem něj se jako měnějí. A ty věci kolem něj by jako představovaly ty ostatní nástroje, jo? Takže taková. Takže pokusil bych se, pakliže nás to pustí, pakliže nám to jako umožní opravdu s tou basou jako nehýbat. A od toho je tady Vítek s Péťou, aby tomu dali nějaký řád a eventuálně ještě vymysleli jiný nápady a zkusíme tu písničku rozpracovat, zkusíme ještě předtím, než odjedeme na koncert, nahrát klávesy a klavíry, možná i naspívat můj zpěv, aby až přitáhneme s tou bandou pavijánů večer, tak jsme se mohli věnovat dalším věcem, jako je solová kytara a baskytara. Nehrál to Kamil i v té doprovodce? Jo. To je něco mezi C a C. On je to... Nejsem si jistý, co tím myslel. No, to má být jako normálně máj, no. Milý Dominiku, dobře si to fixuj, v těch mezihrách je vlastně motiv, který má trioly a bylo by dobrý, aby tam nebyl jakoby hokej v těch dobách, kdyby si to nějakým způsobem ty trioly akcentoval s tou kytarou, jo? Jo, prostě dá tam ty trioly. Například. Já jenom bych to Cisco nechal nahoře asi, aby to bylo nejpozději u té kytary, to měl jako spíš takhle. A ty jsi tam, Kamale, chtěl tu vlastně jemnou náladu, tak když to změníme do toho duru, jako si to měl v tom demo, vlastně v těch klávesách, jenom tam musíme pročistit ty kila, tak by to šlo a ty soly, co tam můžeme nechat, jenom tu první bych teda tady vypnul. Já bych ji nahradil klavírem, ten part, protože hrá klavír. No, tak stejně dvě solice nebudou naživo, že jo? Tak. Přesně tak, a ty by ses přidal teda na tu doprovodku v té druhé polovině. A musíme změnit začátek toho zpěvu, aby to ladilo, že jo? Že ze začátku tam je to D-dur, pak bych tam nechal asi A-mol, případně trošku obarvený, a pak můžeme vymyslet něco třeba, že bychom dali přes to Dčko, jako kdyby G-dur, takže ono to tam vytvoří jako kdyby nějaký ty upper extensions u toho Dčka. A co to je upper extension? Takový slova tady nepoužíváme. Nechceme. A máte nějaký český slovo, který by... Takový ty 7, 9, 11, toto. Takže v podstatě
takhle no, zahrát jakoby něco jako Gčko přes D, to zní tak jako otevřeně a zároveň zajímavě, a pak se vrátit na, nevím, tady to se mi, tohle se mi líbilo, je to v podstatě jako D lomeno A. Milý Petře, ano, milý dneska Petře. Jsme ti vytáhli tady toho mazlíčka starýho z 67. roku, to je kompakt duo Farfisa, který jsem zachránil před sešrotováním. Mm-hmm. A měli je například Pink Floyd na první desce. A občas je takhle vytáhneme, když je dobrá nálada. A když se ti ten zvuk bude líbit, tak je můžeme použít. No jasný, tak to já předtě chci vyzkoušet. To tady není moc šancí si zahrát na něco, co je vlastně starší než oba moje rodiče. Dohromady. Když se nám nešlo po delší hře, jak ty kontakty už jsou starý Ačko, Ečko, mm-hmm. a mám pocit, že teďka to bývá Háčko, tak uvidíme, jak to půjde. Takže tak. Je to limitovaný čas, takže dobře, že jsme udělali, že jsme se to projeli u toho Miri klavíru, protože ideálně, pokud by to šlo. První pokus nejlepší. Jo. Až jeden, dva pokusy, oni díl ti to nenechají udělat. No. Něco se ti na tom nezdá, tvý tělo je hořící dům. Tvůj pastýř je vyhaslá hvězda a přání trojskej kůň. Tam, kde východ svou cenu má, jen další si ze všech tě dělit. A nebo je to hra. Fajn, Víra, super. Zkus se jenom prosím i v těch refrenech nechodit na ty noty tak z vrchu. Zavři oči, jo. Jestli se nevidíš. A nechtěl bys to naspívat v sedě jako na tom demu? By to možná mohlo mít lepší barvu. Jakože to bude víc odevzdaný a unavený, myslíš? No. Zkusme, no. Signály v srdci ti ruší, lokty a rohy jsou ostrý a všichni jdou ještě dál. Když ulice šeptají, ne, jak to bylo? Tady jsme chlapečku jiní. Mm-hmm. Zavři oči. Jako teoreticky tercie, čemu jsem se chtěl vyhnout, protože vím, že Vítek to bude pro něj málo jazzový. Zavři oči. Já se trefím líp. Na tom posledním Ečku jsem v unizono s tím hlavním vokálem, s tou hlavní linkou, jsme na Ečku spod ním, taky si to nezměnit. Je to jedno? Jakoby, že zavři oči, no já nevím, třeba na Gčko. Zavři oči. Takhle bych to jenom udělal. Pianino, jako ostatně každý akustický nástroj, zní nejpřirozeněji z dálky, jo, z nějaký jako větší vzdálenosti. Kdy tam vlastně máme celý ten obraz toho nástroje, tak jak ho vnímáme. Nicméně zase, čím jsme dál od toho zdroje, tak tím je tam víc odrazů, tím je tam víc té místnosti, čili není tam jenom ten přímý zdroj toho zvuku, ale jsou tam i ty zpožděné odrazy těch stěn nebo podlahy a tak dále a stropů, kde se nacházíme. A chceme-li konkrétnější zase, někdy prostě třeba v hustším mixu nepotřebujeme až tak jako pravdivý, ale potřebujeme hodně konkrétní, čitelný ten zvuk, tak potom nám zase líp poslouží ty mikrofony, které jsou blízko. Jo, podobně je to u bicích. U bicích se berou z pravidla jak kontaktně, to znamená, že u každého bubnu nebo činelu máme nějaký mikrofon, tak z dálky jako celek souprava a pak se proporcionálně to nějak jako řeší, jak zrovna v tom daném projektu to potřebujeme. Takže my to piano si bereme na tři druhy mikrofonních párů. Nejvzdálenější máme takzvanou mid-side technikou, dva páskový mikrofony. Říkám dva, ale pouštím tři stopy, protože ta mid-side technika vlastně spočívá v tom, že ten jeden mikrofon bere prostředek a ten páskovej, to je osmička, takže on bere jako před sebou, za sebou a ten druhej bere strany a on se tady potom jako zdvojí, ta stranová stopa se zdvojí a otočí se jí polarita, jo. Tím nám vznikne vlastně ten mid-side obraz. To zní takhle. Je
je to prostě poměrně jako pravdivý piano. Pak tady máme ještě pár ze zhora mikrofonů, to jsou tušky kondenzátorové, které právě jsou podstatně konkrétnější, mají větší transienty, mají víc jako ten detail toho úderu. Jo, tam úplně slyšíte ty kladívka, že jo. No a pak tady máme ještě jeden pár, který je ze spoda, blízko strun, ten je trošku jako hromotnější, ale je to na velkomembránový kondenzátorový mikrofony. V podstatě se dost podobá tomu hornímu, ale trošku má víc jako těla. Jo, takže máme tady k dispozici tři takovýhle prostě páry náběru toho pianina a my si potom při mixu vybereme. Já zkusme, můžu pustit všechny, ale zřejmě se nám to bude někdy odčítat, to bude asi špatný. Jo, tady ten máme jinak, ale takhle by to celkem. Takováhle kombinace by docela šla, ty dva kontaktní a ten vzdálený mixaj. Ubrat ten klavír do uší, když budu hrát silnějc, no já hraju trošku slabějc, možná i kvůli tomu. A milé děti, my jsme kapela Boží muka, jak již bylo řečeno. Jsme tady proto, že tady Michal, náš solový kytarista, je místní rodák. Dokonce prý snad byl počat tady na závodním okruhu. První píseň se... Vidíš, je Daniel Borec práce špíš. Dobrý, už jsem to trošku naladěl a zbytek doladím v autě, až půjdem domů. Tak dáme tramvaj. Tramvaj nás rozkývá na světel reklamní bán. Takže kluci, telefony. Šup. Děláš? Tak jsme se tady sešli všichni, kromě Františka Bubeníka, který klasicky má už přednahráno, že? Může vás pozdravit. Se s váma loučím, když je to ten poslední díl. Tak čau a díky za pozornost. My jsme včera, jak již bylo řečeno, tady s Péťou a s Vítkem nahráli můj zpěv a jeho klávesy a piano. A dneska to dotáhneme do konce, tady s Michalem, s jeho solovou kytarou a s Dominikovo basou a s mojí kytarou ještě vlastně. Protože je to dneska poslední, 10. díl, tak bychom vám i rádi představili člověka, kameramanku, která celou tu dobu stála za kamerou a díky ní to vlastně celý mohlo fungovat, aniž jste ji mohli vidět. A je to Evička Dandová. Tímto jí moc děkujeme za to, že to s náma zvládla. Takže že tam nahrávání basy bude bez hlavy. No a všim si, že tadyhle ten, to je, má přesně ten samý tvar jako ta moje basa. Jo, to je znamení. Ježiš, to je nechutný. Pravda? No, tak... možná uděláme malou přestavu. Postavit znova. Ústřední motiv. Jo, já jsem to nahrál jenom linkou do počítače, když na tom vypnu, co tam je, je to vlastně fakt jenom jako suchá kytara. A důležitý tam je asi jako za to hodně rvát, no. A je to ve skutečnosti jenom takovýhle, že? Aha. To je udělaný v počítači, že jo. Jakoby prozatímně. Začínáme nahráváním toho ústředního motivu, který dominuje v těch mezihrách. Bude ho nahrávat Míša přes svůj hot.
lampový kombo, ale přes tuhle tu starou italskou bednu L, který jsou 4 Olnico desítky, mám ji obsazenou 4 mikrofonama, 57 klasickou šurkou, prezidentem Sennheiserem MD441, který je širší a měkčí, spektrálně je širší a dynamicky je trošku měkčí než ta 57, ta je víc taková pančová. Máme tady páskový mikrofon, který je zase hladký, že jo, v těch vrchních frekvencích má pěkný basy. A máme tady kondenzátorový mikrofon, velkomembránový, který bude mít nejostřejší transienty, který bude vykreslený. A jdeme tady přes nějaký myšovo krabičky, řekni, co tam máš vlastně. Mám tam teďka zapojený Zendrive, což je můj oblíbený drive, který používám, no a tady máme delay nakopnutý. Mhm, jasně, ten jsme tapovali na to tempo, nebo to je plus minus, ne? To tam nakroutil Vítek něco. Jo, tak to je asi otázka spíš ne. A zkoušíme experimentálně, že by ten motiv nebyl hraný teda jako prstama, ale že by byl hraný battlenekem a uvidíme, jako kterou verzi použijeme. A nebo možná použijeme v obě a pohráváme se i s myšlenkou zkusit vytvořit stěnu, že bychom jako nahráli ten part třeba s několika nastaveníma zvuku přes sebe víckrát. Ono to bude trošku jiný potom, ale uvidíme, co to udělá jako s laděním. Tady je vlastně takový jako to vytahování do toho tónu, to dotahování, který vždycky není stejný, že jo? Takže nevíme, jestli to bude fungovat, to se všechno vyzkouší. Jo. Ty tečky, prosím tě, ať jsou, já vím, že tím válečkem je to těžký, ale kdyby to šlo co nejvíc fakt pravidelně, jako wá, jo, ať to rytmicky fakt zařezává. Ten delay není natapovaný, nejsme Coldplay. Tady jsem nahrál nějaký kraviny válečkem, ale to si vymyslí podle sebe něco jiného, protože tohle je vlastně jako dost takový infantilní, jo, ale spíš přišlo o tu náladu, aby to tady najednou bylo takový až dětský pozitivní. Krásný motivy, mně se to moc líbí, jenom jestli bychom nemohli ty motivy dát až v té druhé půlce a v té první to nahustit, protože tam vlastně děláš tu plochu. Když to v té druhé polovině už se tam přidají ty farfisy a doprovodka, sice sekaná, ale tu plochu už dělají oni. Mně napadlo, že bys mohl vlastně, jak máš tu vyhrávku, že tam jako vytahuješ, že bys to udělal vlastně ty první dvě jako opakování, bys to zahrál nejdřív bez toho vytažení, že by se byl rovnou na tom finálním tónu a po druhý bys to tam jako vytáhl, aby to bylo prostě jen jako podobný, ale trošku jenom jiný, abys to neopakovalo. A po třetí vlastně to, co jste předtím už vymyslel, nebo jak to si vymyslel a Kamilovi se to líbilo. Jo. To je dobrý, takhle no. Je elegantnější tohle, to už není agro rock, to je dobrý, no jo, super. Tady té skladbě máme 4 sloky, refrén řešit nebudem, tam asi není nic, co, či 4 akordy. Nicméně ty sloky, akordově to je jenom D-mol a A-mol. A Kamil to chtěl tak, že vlastně basový groove zůstává, to je jednoduchá figura. Nějaký takovýhle jako vzdůbky na konci, ale ta figura zůstává, to těžiště té figury. No a Kamil se to představoval tak, že vlastně v každý té sloce ta basa je jako ten člověk, co chodí tím městem a v každý té sloce potkává něco jiného, potká tam klavír, jako slečnu, whatever. Nicméně v té čtvrté sloce, která je trochu vzdušnější, poslední, klidnější, tak jsme se rozhodli, že tam změníme tonalitu a z toho D-molu se stane D-dur, A-mol necháme bejt, A-mol 7 samozřejmě, a tu figuru můžeme nechat, protože původně to je normální D-mol 7, tady se nám z toho na chvíli stane sedmička. Takže vlastně ono to furt je sice veselá nálada, ale tím, že tam je průchozí ta sedmička, jo, tohleto, tak vlastně to udělá tu náladu takového pozdního léta, lehce, tak jako nenápadně na těch spodcích. Takhle nějak to asi je, no. Se to musím naučit, za chvilku budu nahrávat. Asi takhle, no. No a pak tu máme
tady v té druhé sloce, tak v kytaře i v klavíru, se nám tady, tady objevuje k té figuře ještě vložený kilo. A to kilo nemá být tak úplně melancholický, že to pustím v celku, ale vlastně udělat tam takový jako wow, takovou jako stopku. No a Kamil tam, protože v base máme ámol, to se nemění. Nicméně ten ámol vlastně zrušíme, protože tu harmonii tam hraje teďka jenom Dominik a všichni ostatní jednotně hrajou jenom to kilo. A namísto, aby tam byl ámol 7, tak tady máme E, Fis, Cis a tím pádem se nám z toho stane A6, dur samozřejmě, A6. No. Takže vlastně v harmonii máme. A uděláme takovou prapodivnou dominantu zpátky do toho Bčka. Nicméně Péťa tam potom nahrál ještě v klavíru, že se vlastně oddělil, nahrál tam do toho ještě G. Tím pádem z toho posledního akordu se nám stane plnohodnotná A dominanta, protože tam Péťa hraje to G, ale ještě s tou přidanou šestkou. Takže je to vlastně A7/6. Super věc, trošku disharmonická, ale v tom celku to prostě funguje. No. Tady ta kytara má takovou zajímavost, že má tady ještě takovou páčku druhou, takže že vlastně klasicky je to, že jo, tento snímač, oba snímače. Ale když tady ta páčka je ve prostřed, tak z těchto dvou snímačů se zapojí paralelně a vznikne jakoby jeden humbucker místo dvou singlů. A když to ještě dám do jiné polohy, tak se otočí do protifáze. Ty Dominiku, prosím tě, já vím, že tu svoji basu máš hodně rád, ale tohle je takový jednoduchý part. Co takhle to zahrát na tom jazz bassu? Koukni se na to, jo? No, vidím, znamení. Mně by se to taky líbilo víc tady na tu basu. Hele, my pořád střídáme ty kytary, máme nějaký pučovaný, i kolikrát. Nechceš někdy zkusit to i jinak? Vrací se v okraji, už tolikrát slíbil si sny. Já když to budu hrát tady, si to bude hrát daleko líp, jak jsem zvyklý na tu kratší basu. Ale tady to má strašně přebasovaný zvuk, prostě když já schválně vždycky hraju u kobily, aby to mělo trošku ten atak. Proto tam, já jsem si říkal právě, no, proto to nehraješ tady. No jasně, no. Hele, Domčo, pust si jenom tenhle snímač, tenhle vypni, no. A hraj klidně tady, dostaneš se na podobný zvuk, budou ukázněnější basy a bude to mít ten punch. Jo, to je málo basů, já tam ten... Není, když budeš hrát víc u krku, ty basy tam budou, neboj se toho. No já to hraju... Nechám tohle, takhle. Tohle je akorát jako. No, tak super, vyřešeno. Tak už když takhle končíme, tak co Michale, o kolik let si zestárnul za těch 10 měsíců? Za 10 měsíců jsem zestárnul tak o 3 roky minimálně. Jo, super. A jaký to bylo? Dalo ti to něco? Vzalo? No, vzalo mi to spoustu času, dalo mi to spoustu radosti a zase nějakých nových vědomostí, dejme tomu. No. Jaký vědomostí třeba? Tak minimálně teoretických. Tady od Vítka. Co ty, Domčo? Jaký to bylo? Bylo to dobrý. Bylo to dost. Jo. To je docela obsáhlá odpověď, nechceš to trochu zkrátit pro ten účel toho videa. Třeba tím, že bys něco dodal. Bylo to dobrý. To asi se, co mi to vzalo, asi iluze. Iluze o čem? O vás. Jo. Co ty, Péťo, ty jsi naskočil na poslední chvíli, no, ale naskočil. Že já v podstatě, pro mě to nebylo 10 měsíců, ale byly to vlastně 4, takže já jsem nezestárnul o 3 roky, ale třeba o ten měsíc, tak zhruba jako oproti tomu, co bych zestárnul normálně. Dalo mi to jako super zkušenosti prostě ze studia, že mohl jsem si něco nahrát, něco vymyslet, podílet se na tvorbě těch písniček, takže mi to moc bavilo a doufám, že ta spolupráce bude pokračovat a že ještě něco tady zažiju. Určitě. Já bych jenom chtěl říct, že se mohlo zdát z toho, jak vlastně vždycky bylo sestříhaných spousta hodin
spousta hodin práce do nějakého 30-45 minutového pořadu, že nám to strašně šlo a strašně moc to odsýpalo. Samozřejmě to tak nebylo, ono málo kdy to tak ve studiu je. Odvlášť, když bychom ty písničky neměli natvičený, neměli jsme ani dovymyšlený, tak vznikalo to na místě, že jo. Takže samozřejmě ten pořad, kdyby byl jako v reálném čase, tak jako byste viděli, že jako spousta věcí třeba úplně nešla hned a že kolikrát jsme šli i cestou nějakých jako slepých uliček, kdy se jako vymýšlelo. A proč to říkám? Říkám to, protože lidi, když jdou do studia, tak se opravdu nemusí ničeho bát, jo, protože zvukaři jsou míru milovný národ a jsou zvyklí na různou úroveň připravenosti a jako nikoho prostě neukousnou, když přijde ne zcela připravený nebo není to zcela dotažený. Není potřeba být nervózní, protože všem jde jenom o jedno, aby to bylo co nejlepší. A ten čas jako je, když jsou peníze, teda tak je i ten čas, jo. To byl černý humor, že? No, zkrátka, tvořit by se mělo v klidu a v pohodě, ale samozřejmě čím víc budete připravený do toho studia, tím to bude lepší jako pro všechny strany, že? No. Ale nemělo to tak hladký průběh, jak by se mohlo zdát. Co ty, Vítku, jak se ti s náma pracovalo? Tak protože se známe, i kdybychom se neznali, tak to, jako bylo to skvělý, ale hlavně tím, že jsme mohli těch písniček dělat 10 v rámci jednoho alba, ne 10 jednotlivých celků, tak vlastně jsme mohli nějakým způsobem i popřemýšlet o tom kapelním zvuku. Dlouho to bylo téma na stole, nakonec to vyplnulo, že ten klavír tam není jenom na podporu harmonie, ale ve výsledku už se to na něm docela i staví. Mm-hmm. Jsou to jenom kytarovky obohacený o nějaký velký aranže. Já jsem se chtěl odlehčit ke zpívání, takže jsem chtěl, aby vlastně ta druhá deska, ty písničky byly v těch harmoniích víc stavěný na tom piáně a já jsem tam nemusel mastit ty folkový doprovody, tak. Mohl se soustředit na zpívání víc, jo. Což určitě pro vás je to vhodný. Určitě. Takže já myslím, že skvělý. No a zase z druhého soudku, ono opravdu to studio není jenom o tom, jak je vidět i třeba na té mučírně s váma, že to není jenom o tom udělat nějakou písničku, dotáhnout to, mít za úkol prostě dodělat, nahrát, co nejlepší nábery, co nejlepší aranže. Vlastně spíše to taky důležitý pro to, že ta kapela si vlastně uvědomí, co od té hudby a od toho svého kolektivu chce. V tom studiu se to dělá líp než na koncertě, protože v koncertech je právě ten element toho stresu, toho času. Ve studiu taky, ale jak říkal Kamil, prostě není to nikdy tak strašný, jak se to zdá ze začátku. Mm-hmm. Takže v tomhle tom je to hrozně prima, že s tou kapelou člověk opravdu stráví, nemyslím z mý pozice, ale z členů, jako od členů kapely, spousta času a uvažují všichni úplně jinak. Doplňují se, poslouchají se, musí, nemají na výběr. Začne to fungovat jako celek, že jo? Nemají na výběr, protože, no. Na čím jsme tě vytáčeli? Teď už to můžeš říct, protože je to poslední díl. A vy jste mě vlastně moc nevytáčeli, mě nikdy nevytáčíte, vy jste strašně nevytáčející lidi. No tak já ho někdy vytáčel tím, že po mně třeba chtěl nějaký hematy hrát, který bych se musel nově učit a u kterých bych si zlámal prstíky, tak jsem často mu je odmítnul. Že jo? Tím jsi mě nevytáčel, tím jsi mě jako vnitřně zklamal a velmi zrušil. Ale jinak naprosto super, no. Dobře, no. Zklamal, Kamil, už to nikdy nebude takový. Já bylo na tom i krásně vidět, jak každý funguje jinak, jo. Každý prostě třeba má inspiraci jiným způsobem. Jo, já nevím, třeba Dominik rád pracuje z MIDI, rád pracuje v počítači, rád ty věci jako promýšlí. Já zase pracuji spíš intuitivně, že slyším v hlavě nějakou melodii, nebo že si tak blbnu a něco jakoby vyleze. Jo, Michal zase rád skládá u kytary, ale tak, že o tom přemýšlí, co tam jakoby je možný v rámci těch harmonií nebo stupnic jako dělat, jo. Každý má prostě trošku jiný ten přístup a jemu funguje a to je v pořádku. Jo, nikdo nejsme stejný a je důležitý taky jako najít tu svoji cestu, která prostě je vám blízká, která vám funguje a přináší výsledky. Už dřív jsem slíbil, že se spolu někdy podíváme na mix. Tak pojďme na to. Zabereme si mix k písničce Zavři oči. To, na co tady koukáme, to je projekt v programu Logic Pro, což je jeden z mnoha programů, v kterým jde míchat a nahrávat muzika. Vzhledem k času se spíš jenom tak jako povšechně seznámíme s tím mixem a seznámíme se s tím, co je možný dělat. Je to samozřejmě jedna z mnoha možností, jak to pojmout. Nejen, že každý zvukař by tu píseň pojmul jinak, ale i já bych ji třeba pojmul jinak, kdybych to dělal v jinou dobu nebo s jinou vizí. Mix už je samozřejmě hotový,
protože to trvá asi, já nevím, třeba 2 hodiny smíchat takovouhle písničku a my se musíme vejít do nějakého krátkého času. Jo, nepůjdeme teda ani nějak jako do hloubky, spíš si to jenom tak jako prolítneme a třeba pro lidi, kteří to úplně neznají, tak jim ukážeme, co vlastně se na tom dá dělat. Samozřejmě těch možností, jak míchat, je spousta. Jo, jedna z možností je míchat teda takhle v počítači, což je náš případ. Někdo třeba radši míchá na konzoli s hardwarovými zařízeníma, jo, je to zase jakoby jiná cesta. Vedou se i spory o tom, co je lepší. Když se podíváte na ty výsledky, jak jako vypadají nahrávky, které jsou udělané čistě jako tou hardwarovou cestou, anebo jsou udělané čistě v počítači, tak jako zjistíte, že v obou táborech jsou skvělý mixy a špatný mixy, takže spíš jde o to, jak kdo s čím je zvyklý dělat, jak kdo s čím umí. Před 10 lety by se o tom dalo ještě asi diskutovat, ale dneska vlastně tyhle ty softwarové možnosti jsou už jako tak daleko a ty možnosti jsou tak jako obrovský, že to má svoje opodstatnění jít i čistě touhletou cestou. V první řadě bych mohl ukázat, jak ten program vlastně funguje pro ty, kdo to neznají. Takže to, co vidíme tady vpravo, takový ty barevné obdélníčky, to jsou buď to stopy, na kterých jsou teda jednotlivý party ty nahrávky, anebo jsou to shluky stop, které jsou spřažený do nějaký jako nadřazený sběrnice, jako třeba když tady rozkliknu Drums F, tak se nám rozbalí pod tím spousta stop, v kterých jsou prostě jednotlivý mikrofony, které byly na bubnech, který jsou více či méně použitý potom v tom mixu. Další věc, kterou se hodí vědět, je, že když jsme teda klikli na nějaký ty stopě nebo sběrnici, tak tady vlevo se nám ukazuje, co na ní máme. Jo? S tím, že pro představu vypadá to vlastně úplně stejně jako kanál na analogovém mixážním pultu. Ten signál jde vlastně takhle ze zhora dolů. Na pultě byste tady měli ještě nějaký knop na gain, kde by se nastavovala vstupní citlivost na předzesilovači, ten signál nám pokračuje takhle dál dolů, to znamená přes tyhle ty pluginy takhle v tom pořadí, jak je tady máme. Tady potom jsou možný nějaký odbočky, třeba na nějaký efektový sběrnice a podobně. Tadyhle to kolečko nám ukazuje, jak to máme orientovaný, jestli je to teda vlevo, vpravo, uprostřed nebo někde mezi. A tady na konci to táhlo, tak to je jako máme fadery na mixážním pultu, kde vlastně se dělá ta hlasitost. Všechny tyhle ty parametry, nejen ty, co vidíme, ale ty, co jsou jako uvnitř těch jednotlivých plugin, lze automatizovat. Automatizování, když takhle vám to zobrazím, tak to jsou všechny tyhle ty čáry, co tady vidíte. To znamená, že v reálném čase my si můžeme kreslit průběhy různých parametrů. Jo, třeba tady to žlutý je hlasitost, tohle zrovna je input gain kompresoru, k tomu všemu se dostaneme, můžeme tady malovat třeba reverby, úplně cokoliv. Tohle je jako třeba jedna z věcí, které spíš jsou teda jako pro tu práci takhle v počítači, protože vlastně kdybyste si představili, že tyhle ty věci byste měli dělat na analogovém pultu rukama, to taková chobotnice nikdo není, abyste vlastně tolikle věcí jako v reálném čase dokázali s nima hejbat a nastavovat. Takže pro tu detailní práci v nějakým jako širším rozsahu je ten počítač obrovský pomocník. Zase třeba výhodou míchání na studiový pulty je, že tam jako tím, že máte vlastně jako míň možností, by se dalo říct, tak toho můžete méně zkazit. Jo, přece jenom všechny ty zařízení jsou nějakým způsobem jako muzikální a do těch extrémních nastavení tam úplně tak jako jít nemůžete. A druhou výhodou je, že vlastně nemícháte očima, ale opravdu jenom tím, co slyšíte. Jo. To zejména jako v začátcích je velice dobrý. Tohle je mix. Ten mix ještě potom odejde na mastering ke Kakaxovi Stribees. Proč odesílám ten mix externímu masteringovému inženýrovi nebo specialistovi? Jsou 2 důvody. Jeden důvod je ten, že je vždycky lepší, když to dělá jiný člověk. Jo? V profesionální produkci se to tak jako dělá běžně. Je to hlavně z důvodu nějakého odstupu, protože vy když vlastně hodiny trávíte tím, že to mícháte, potažmu třeba nahráváte ještě k tomu, tak jste hodně ponořený do hloubky. Mastering je pohled naopak jako z vyšší perspektivy, tam úplně neřešíte tu hloubku, ty detaily, tam řešíte spíš jako pohled ze zhora, celek, tak aby se to chovalo dobře všude. A je dobrý, když ten člověk to slyší poprvé. To je jeden důvod. Druhý důvod je, že Kakaxa je jeden, podle mého názoru, z nejlepších masteringových specialistů u nás a ta spolupráce nám zkrátka dobře funguje, takže to řeším tímhle způsobem. Tadyhle dole to master output je vlastně taková finální sběrnice, do které nám směřuje úplně všechno. A když se podíváte tady vlevo, co na ní je, tak já už na ní mám i kompresor, mám na ní nějaký limiter v rámci tadyhle tý pluginy Mastermind, tam mám limiter. Mám tady nějaký ohřez trošičku na úplně nejhlubších basech.
Je to z toho důvodu, že já si tady nějakým způsobem při tom mixu nebo od určitý fáze toho mixu si tady jako simuluju, co mi s tím potom udělá ten budoucí mastering. Jo? Protože samozřejmě tím, že já to na tom masteru zmáčknu, tak se to ovlivní nějakým způsobem pocitově i ty propozice v tom mixu. Jo, typicky to třeba přidává spíš jako tělo a je dobrý prostě s tím už jako počítat v tom mixu, co asi tak se s tím potom bude dít. Ve chvíli, kdy to odesílám na mastering, tak tyhle ty věci ale vypínám a tu nahrávku jako stišuju, tak aby nešla úplně do nuly, aby byla trošku tiší, aby ten masteringový specialista měl nějaký prostě operační prostor a mohl s tím ještě jako pracovat a mohl to nějakým způsobem zmáčknout podle toho, jak to bude cítit on. Takže takhle nějak nám to zní celý ten mix. Tání trojskej kůň, tady jsou chlapečku jiní, i menší zlo svou cenu má. Nebo v té hustší části. Zavři oči, jestli se nevidíš, že... No a skládá se nám to samozřejmě z bubnů. Basy. Máme třeba piano. Gitaru nějakou. Zpěv. Zavři oči, a jestli se nevidíš. A tak dál. Zkusíme se podívat na některé části toho mixu, nemůžu úplně na všechno, protože opravdu bychom se nevešli, plus spousta věcí se potom jako opakuje, takže možná na nějakých jako pár zajímavějších míst se můžeme podívat. Takže rozbalíme si bubny. Vidíte, že tady teda je víc nějakých jako stop. Ty stopy ještě k tomu jsou sdružený do nižších jako podskupin. Tady třeba máme kopák, do kterého směřují dva mikrofony. Jo. Tady ten vrchní mikrofon, to je dynamický mikrofon, který je uvnitř bubnu, je blízko u blány a po něm jsem chtěl, aby vlastně nám dělal hlavně ten atak, takový to mlaskání toho bubnu. A ten druhý mikrofon, to je kondenzátorový velkomembránový, který naopak má na starosti tělo, ten bas toho bubnu. Jo. Takhle jsou spolu. Co jsme na nich dělali? Poslechneme si jenom ten jeden, vypneme, co na něm bylo. Tak první věc, tam byl enveloper. Enveloper to je obálkovač, taky se tomu říká třeba transient shaper. A ten vlastně může pracovat s mikrodynamikou těch tónů nebo těch úderů. A to sice s atakem nebo s náběhem toho tónu nebo toho úderu v tomto případě a release, čili jako dozvukem, dozněním toho úderu. V tomhle případě jsem pracoval pouze s tím atakem a trošku jsem si ho tady jako vytáhl, aby vlastně takový ten ťuk první tam byl ještě jako výraznější proti tomu zbytku. Ukážu bez toho a s tím. Je to poměrně potichu, takže to není teď až tak jako slyšet, ale trošku se nám to tam zvýraznilo. Potom jsem to tady teda ještě zesiloval spektrálně, tu oblast, kde vlastně ten mlask nám pracuje nebo kde se mi líbil, chtěl jsem, aby pracoval, tak jsem to takhle zvýraznil. Tady taky můžu ukázat. A potom tady mám ještě jeden equalizer. Občas se stane, že tam ty equalizery mám dva a ten důvod jako je ten, ne, že by to nešlo udělat třeba jako jedním, ale ten důvod třeba může být ten, že si třeba nějakým způsobem nadizajnuju jednotlivý nástroj a líbí se mi tak, jak v tu chvíli už je, ale potom jako v rámci toho celku potřebuju ještě nějaký jako drastičtější zásah, protože jako vlastně v tom mixu je hodně věcí, hodně komponentů, které se vzájemně ovlivňují. Každý ten prvek ovlivňuje jiný prvky, protože se třeba maskují v nějakém spektru, vzájemně se jako pohlcují, nedávají si třeba prostor, jak by měli. Je potřeba si třeba někdy jako uhnout nebo někdy jako vystrčit růžky naopak a to jsou potom takovýhle ty jako drastičtější jako zásahy, které tam ještě jako dělám. Kvůli tomu celku, kvůli tomu, aby ten buben nám dobře fungoval v tom celkovém mixu. Jo? To jsou taky ty pozdější rozhodnutí. Jako ten mix samozřejmě nejde lineárně, my tady jdeme jako od bubnu dál, ale jako člověk tam pracuje tak nějak jako
po různu tam jako přeskakuje podle toho, jak ta inspirace zrovna vede, co je zrovna potřeba, protože pořád ty věci spolu jako spolupracují, pořád se nějak jako ovlivňují, takže jako přeskakuje a řeší je. Na tom druhém bubnu jsem naopak, jak vidno, dával teda jenom equalizer a naopak jsem tam vytahoval teda bas a tyhle ty vršky jsem tam potlačoval, protože ten blask vlastně, když jsem ho měl u obou těch bubnů, tak se mi trošku jako rozmlžoval. Jo? Ta tečka byla trošku taková, jakoby, ne úplně zdvojená, ale byla trošku víc jako zamžela, takže já jsem potřeboval, protože ten jeden je víc dálky, že jo? Takže jako víc je tam toho prostoru jako celkovýho. Ten horní mikrofon je opravdu blízko té blány, takže jako prostorově je to trošku jiný a chtěl jsem mít tam teda jenom ten přední mikrofon. Takže takhle potom jsou spolu. A na té nadřazení grupě jsem dával kompresory, což jsou samozřejmě jako dynamické efekty. Mám tady dva, protože každý má trošku jinak nastavený časy. Teď nemůžem úplně do hloubky, ale jsou to efekty, které vlastně jako zjednodušeně řečeno ty tichý věci dávají víc nahlas a ty hlasitější věci zase trošku stahujou, takže tím pádem vlastně ta celá ta stopa potom může být jako hlasitější a nezanikají nám tam některé ty artefakty. Je to potom takový jako plnější, hutnější. Máme tady ještě limiter, to je taky dynamický efekt, který už teda jako funguje trošku jinak. Ten nám vlastně jenom špičky, který nám vystrkují ty růžky, tak nám je trošku jako zatahuje, že nepustí je přes nějaký jako práh. Jo. Když to ten kompresor vlastně ne, že je nepustí přes ten práh, ale on v nějakým jako kompresním poměru je tam jako stišuje, což všechno se jako volí, dá jako nastavovat. Takže tyhle ty věci tam mám jako přidaný. Mám tady ještě nějaký jako celkový equalizer, vidíte, tak to je takový jako trošku divočejší, co tam bylo potřeba dělat a takhle to zní. Pak tady mám takovou jako zajímavou odbočku, kterou jsem tady řešil. Úplně neměl ten buben ještě takový ty hlubší basy, takový ty suby, jak bych si jako představoval, takže já jsem tady jako odbočil takhle jako ven. Tam jsem nasadil pluginu, která se jmenuje Airbus od Waves, která vlastně generuje nějaký ty hlubší suby, hlubší basy, vidíte tady od těch 30 Hz asi zhruba se nám tam prostě objevují ještě ty hlubší basy. Jenomže, když bych to tam jenom takhle jako teda nasadil, to jsem samozřejmě mohl dát i přímo jenom na tu stopu, tak ty spodní basy by nám jako hučely, byly by dlouhý dynamicky, bylo by to tak jako... Jo. A to úplně u toho kopáku tady jsem nechtěl. Jo. Já jsem potřeboval sice, aby tam ten sub byl, ale aby byl jako dynamicky krátký, aby to bylo jenom... Proto jsem to odbočil jinam a nasadil jsem tam ještě zase ten obálkovač, enveloper a vidíte, že tady naopak jsem teda nepracoval s atakem, ale s tím releasem, s tím dozněním a hodně jsem to zkracoval tímhletím ten sub, jako, aby byl prostě krátkej. A vidíte na té sběrnici i teda, že na equalizeru mám vlastně všechno tady někde nad těch 100, tam nějak prostě, kde končí ty basy, které jsem chtěl takhle zpracovávat, tak to mám všechno už jako pryč. Takže opravdu dělám tam jenom s těma basama. Pustím to sválně bez toho. A teď to zapnu. Taková ta vata pod tím tam jako se objevuje. Takže to je kopánk. Můžeme se podívat na virbl. Tady máme dva mikrofony. Jeden, tady ten horní byl mikrofon dynamický, který byl přímo jako ze zhora u blány. A pak tady máme kondenzátorový, který jsem měl ze spoda, který měl na starosti strůník. Tyhle ty mikrofony jsou samozřejmě vůči sobě pootočený jako v opačný polaritě, jo? Protože když si představíte ten bubínek, tak jako jeden mikrofon je ze zhora, jeden je ze spoda, takže jako vlastně logicky je to opačně. Takže je dobrý zejména tady si hlídat polaritu, když si takhle jako zvětšíme ty křivky těch stop, tak jako vidíte, že tady to mám jako v pořádku, že ten úder tady začíná jako ze spoda, tady taky, mám to ve stejném místě, takže tady jsem ani nemusel otáčet polaritu, jo. Kdybych chtěl, tak tady použiju nějakou utilitku, třeba tady jako utilitka gain. A tadyhle ten symbol, ten se používá i na mixážních pultech, tak tím bych jako otočil tu polaritu. Jo. Ne vždycky se to nahraje prostě opačně.
ne vždycky, jako to je samozřejmě spíš jako vzácný, ale ne vždycky je i dobře, když to není opačně. Někdy se mi i stalo, že prostě se to odečte tak jako šikovně, že to tomu prospěje. Takže samozřejmě zase rozhodující je dělat to podle uší, dělat to podle toho, co zrovna jako potřebujete. Takhle s tou problematikou se často počítá už i při náběru. Asi jste to viděli už v nějakém jako díle předchozím, kdy jsme jako měřili vzdálenosti párových mikrofonů od virblů, aby byly stejně daleko levej i pravej. A potom i v tom projektu prostě člověk třeba se může podívat tak na ty křivky a poslechnout si to, zkoušet to různě jako posouvat a ono se nám to prostě mění podle toho, jak spolu jako to tady fázově vychází, jestli se někdy něco odečítá nebo ne. Ale to už by bylo zase jako na hlubší povídání. Tady ten vrchní mikrofon byl asi, dalo by se říct, největší problém celého toho mixu. Já vypnu všechno, co na něm mám. Co slyšíme? Slyšíme vrbla a slyšíme hajtku. A tu hajtku v něm slyšíme docela dost, jo? Protože bubeník měl prostě poměrně jako hlasitou hajtku a potřebovali mít poměrně blízko k tomu bubínku, takže nám tam docela jako dost prolejzá. Jo? To, že tam tu hajtku máme, samo o sobě až tak jako není problém. Problém je spíš jako stran toho zpracování, jo? Protože já potřebuji s tím vrblem dělat věci, který, když nebo dá tam nějaké jako efekty, zejména dynamické, jako jsou třeba kompresory nebo reverby, který když dám na hajtku zároveň, protože ji v něm mám, že jo, tak tu hajtku mě to ovlivní jako nepříznivě, jo? Protože jako kompresor na hajtce málo kdy zní dobře. Ono nějakým způsobem ten kompresor na ní samozřejmě taky jako zabírá potom na tom masteringovém kompresoru, ale přímo na té stopě vlastně to není úplně dobrý. Plus je výhodný mít ty činely konkrétní a blízko, takže i ten reverb by tomu jako moc neslušel. I spektrálně vlastně nějaký jako prezence, nějaký jako vyšší středy, který potřebuju přidávat na tom virblu, tak když budu přidávat na hajtce, tak by byla taková jako jedovatá. To taky není vlastně dobrý a v neposlední řadě protože virbl mám jako definovaný na prostředku, většinou se dává virbl stejně jako kopák na prostředek v nahrávce, tak ta hajtka je lepší mít uhnutou trošku ve straně, aby nám nepřekážela zpěvu, protože s tím zpěvem se může nějakým způsobem jako maskovat. Takže je tady vlastně několik důvodů, proč my nechceme tu hajtku mít v té stejné stopě. Já jsem tady aplikoval D-Res, to je taková plugina, která umí tu hajtku z toho dostat, funguje na nějakém principu, ten algoritmus pravděpodobně nějakého multiband kompresoru, kdy si tady jako i nastavujete tu šířku toho kvéčka, kde to zabírá a jak moc to vlastně odstraňuje ten problém, který tam jako máte. Tak já ukážu, jak to zní, když jsem tam aplikoval tuhle tu pluginu. Jo, teď ji vypnu. Zapnu. Můžete slyšet, že samozřejmě ta hajtka je tam podstatně míň v tu chvíli, když tu pluginu zapnu, ale můžete i slyšet, že nám to negativně ovlivnilo i ten vrbl. Ztratil nám nějaký jako punch, nějaký jako úder, ztratil nám nějakou jakoby konkrétnost a ztratil nám takový ty vyšší frekvence, který vlastně, kde nám ten vrbl jako svítí a pomáhá mu to se prokousávat tou nahrávkou a vlastně i táhnout tu písničku jako dopředu. Takže je to něco za něco. Následně jsem teda nastavil zase ten obálkovač, kde jsem jako zvýraznil nějaký ten nástup toho tónu, protože ten tady trošku utrpěl, pak tady mám klasicky zase kompresor, limiter, mám tady equalizer, jeden z equalizerů, můžu ukázat, tady jsem vlastně zesiloval tělo bubnu, takový to hlubší spektrum toho bubnu, to většinou bývá plus minus kolem těch 200 Hz. Ale zároveň jsem tady vyřezával nějaký jako houkanec, jo, nějakou rezonanci. Samozřejmě rezonance na bubínku je v pořádku, když je to fundament toho tónu, když je nějakým způsobem jako široká. A když je úzká, tak nám tam jako zvoní. Jo. To se často tady děje, někde kolem těch 300, 400 se to třeba často děje u těch bubínků. Takže to jsem vyříz. Můžu vám pustit vysolovanou přímo tu rezonanci. Jo, taková sovička nám tam houká, jo. Vypnu ten equalizér. Zapnu. Ještě
ještě tam máme v oktávě potom jednu rezonanci nad tím, ale ta není tak jako výrazná, tam mi tolik jako nedráždí, takže to jsem neřešil. No a pak tady mám ještě nějaký equalizer, kde jsem použil nějaký jako sycení, nějaký jakoby trošku zkreslení, tady je taková simulace tohohle specifického equalizeru v té hardwarové podobě, tak to má nějaký jako charakter, který tady lze přidat, se mi tam jako líbil. Jo, tady mám ještě jeden equalizer, kde jsem teda zase ubíral takový jako hrubší středy, které se mi tam nelíbily, přidával jsem nějaký prezence a mám, pustím tady ty prostorové efekty. Tady na sběrnici mám odbočeno na nějaký jako delší plate, jo, tak zase zapínám, vypínám. Tak, pak tady mám strunník, je vidět, že jsem toho ořezával jako od spoda na equalizeru, přidával jsem mu nějaký vyšší frekvence, tím jsem trošku taky chtěl jako dohnat, že vlastně nám ten wirbel ze zhora moc jako nesvítí, protože na něm byla udělaná ta úprava kvůli té hajce, takže jsem to dohnával tady. Na obálkovači jsem tady zase jako ho trošku zkracoval, protože jsem nechtěl, aby takový to šustění těch strun tam bylo dlouhý za tím úderem, potřeboval jsem spíš jako krátký a přidával jsem tomu ten atak. Trošku jsem ho taky namáčel do nějaký sběrnice jako prostorový, takže takhle je to potom se struníkem a bez, takže dám bez struníků. Se struníkem, jo. Tak. Tohle by bylo jako k wirblu, ale pořád jsem nebyl spokojený, tak jsem přemýšlel, co s tím dál, protože trošku mi tam opravdu chyběl ten úder. No ale kde ho vzít, že jo? Tak zkusil jsem si ho vzít v overheadech. Pustím overheady, to jsou jako činely, že jo? Dva mikrofony, malomembránové tušky, levá, pravá, které jsou prostě nad činelama a v nich ten wirbl je docela pěkný, já to pustím. Vidíte, že tu špičku, tady ten úder má docela jako hezkou, ale samozřejmě jsou tam ty činely, jo, takže není to to, co by vyřešilo můj problém, protože je to prostě stereostopa. Nicméně moje úvaha vedla tam, že ve stranách mám činely, ale uprostřed mám wirbel. Takže udělal jsem takovou věc, že jsem si odbočil z těch overheadů takhle na zvlášť sběrnici, podíváme se na ní, tady na tu, a tam jsem nasadil utilitu, která umí rozdělit ten zvuk na mid a side, jako na střed a stranu. Jo? Vlastně většina i plugin, který tady mám, tak umějí pracovat v tomhle režimu, že buď stereo nebo střed strany. A tady jsem si trošičku zesílil, co mám na prostředku a úplně stáhnul, co mám ve stranách. Jo? Já vám to sválně ukážu, když to jako povypínám. A teď to zapnu. Vidíte to, jo? Ty činely nám jakoby zmizej. A máme tam hlavně ten wirbel. Jsou tam pořád, ale máme tam hlavně ten wirbel, protože ten je prostě na tom prostředku. Tady je zase předpoklad, že už u toho nahrávání bylo to jako změřený, tak aby jako byla stejná vzdálenost od obou těch mikrofonů k tomu wirblu, aby on byl opravdu jako uprostřed, z hlediska toho času, kdy to dolítne do toho mikrofonu. Pak tady mám equalizer, kde jsem si našel tu frekvenci, kterou já tam potřebuju, která mi dělá ten úder. Jo. Vidíte, to je jako úzce vyřízlý jenom tohle spektrum. Obálkovačem jsem zase jako si zvýraznil ten náběh, zkrátil jsem si to ještě trošku. Pak to mám ještě jenom jako limiter, kde jsem si to zesílil. A teď teda můžu ukázat, když pustím tuhletu stopu overheadů a pustím k ní tohletu odbočku, která je tam kvůli wirblu. Pouštím. Jo? Tak vidíte, že nám tam ten wirbel najednou krásně jako prolejzá. Takže když si poslechneme ten původní wirbel s overheadama dohromady a teď k tomu přidáme tu odbočku, střídavě vypínám a zapínám. Tak vidíte, že v nějaký míře nám to pomáhá. Tak to máme k wirblu, můžeme se podívat, co tady máme ještě dál. Pak tady máme třeba room, to jsou zase pár mikrofonů, který je nad bubnama. Ten je tam jenom lehonce přimíchaný.
jsou na něm zase nějaký úpravy, kterýma se nebudeme úplně zdržovat. Pak tady máme ještě jeden room, to jsou páskový mikrofony s technikou Midside, který jsou před bubnama, zhruba v úrovni břicha bubeníka. Tak je to jako před soupravou, zase lehce přimícháno jenom. Tady můžete slyšet hodně výrazný zkreslení, jo? Tady jsem přidával efekt na zkreslení, takže ten zvuk je takový jako drzejší. A můžete slyšet v tom na tom růbu, že je i jako docela výrazný nebo poměrně pěkný kopák. Jo, tak když zapnu tyhle dva růmy k sobě, tak to nám přidává nějaký jako charakter, nějakou odezvu místnosti a vlastně pomáhá to tomu, aby ty bubny nebyly úplně jako sterilní. Kdybychom použili jenom ty víceméně jako kontaktní mikrofony, tak by to bylo třeba čistý, ale nemuselo by to být jako zajímavý. Jo. Tady jsem teda ty růmy nepoužil moc, někdy to na nich i vyloženě jako stavím, jo. Opravdu záleží, co od té písničky jako člověk chce. Můžu to pustit takhle jako pěkně po sobě, tak zapneme si kopák. Virbel. Overhedy. A ty roomy. Poslední věc, co tady máme, jsou kotle. Jak můžete vidět, tak ty jsou obstřihaný, jo? Že vlastně nechal jsem je hrát jenom tam, kde opravdu ten Franta na ně hrál. A všude jinde se mi dal pryč, aby nám to tam prostě nedělalo zbytečně jenom nějakou mlhu, nějakou špínu v té nahrávce. Zapnu automatizaci, o kterých jsme už mluvili, a tady vidíte, že se tady něco jako malovalo na floor tomu. Jo. Co to bylo? Já pustím ten floor tom. Tak, slyšíte, že chvilku po tom úderu se tam ozve crash. Ten crash je poměrně brzo. Je ve chvíli, kdy ještě ten kotel jako nedozněl. Jo. Teďko, tak jak to slyšíme, to není originál. V originálu tam byl mnohem víc. Já tady zase nasadil tu pluginu, o který jsem mluvil už u toho Verblu, která odstraňovala tu hajtku, tak tady vlastně z toho kotle dostávám pryč ten crash. Takhle by to znělo původně. Vidíte, že to je docela dost. Jo. Takhle je to teda potlačený. Jo, důvod je podobný jako u toho Verblu, proč to tam nechci, protože najednou by to tam jako zasyčelo, jo, zasyčelo by to tam ještě tak jako divně někde ve straně, tam, kde jsem situoval ten kotel. A proč je to tady ale kreslený? Je to kreslený proto, že nechtěl jsem, aby tady ta plugina mi nějakým způsobem poškodila ten náběh toho úderu, jo. Podobně jako do nějaký míry třeba i gate, jo. Běžně se třeba na koncertech používají gatey, já ve studiu, když je potřebuji, oni zase něco s tím udělají, někdy to potřebuji, někdy to chci, ale tady jsem nechtěl prostě ten gate nasazovat, protože on nám zase ovlivňuje náběh toho úderu. Jo. Takže jsem to řešil tak, že jsem tady ten plugin automatizoval, tu jeho míru, až po tom úderu, až během toho doznění toho úderu, toho floor tomu. Když to pustíme a budete se dívat tadyhle na tenhle ten potenciometr, tak ten vlastně nám se bude hýbat a v tu chvíli se nám to tam vlastně jako začne iniciovat to potlačení. Tak se otočil. Jo. Protože to doznění toho kotle, to už je jenom vlastně tělo, to už je jenom bás, to už jenom jo. A tam mě to nevadí, tam mi ta plugina s tím nic jako neudělá. Ona by mi ovlivnila jenom to vyšší spektrum a ovlivnila by mi ten transient, ten náběh. A tam ještě jako nejede, takže to mám takhle tady všude jako malovaný, kde se tyhle ty věci dějou. A má to takovýhle opodstatnění, takovýhle jako význam. Ještě bych vlastně u těch bubnů mohl ukázat, že tady třeba u Virblu jsem použil automatizaci na hlasitost, kdy jsem zvýrazňoval akcenty nějakých jako úderů Virblu. Protože když se nahrávali ty bicí, tak se ještě nevědělo, jaká bude ta arhanč úplně. Jo. Nevědělo se, co tam ještě vlastně budou dělat ostatní nástroje. A my jsme tadyhle v té sloce udělali takový jako akcent, kde jsme potřebovali tenhle úder vždycky hlasitější. Jo. Takže podívejte, že jsem mu jako zesílil. Tady jsou chlapečku jiní, i menší zlo svou cenu má. Jo, takže tadyhle ta tečka je tam potřeba jako zvýraznit. No. Podíváme se na basu. Tak si třeba zasmyčkujeme nějaký místo. Vidíte, že tady máme tu basu ve dvou stopách.
skutečnosti je to jenom jedna stopa, která je zdvojená. Jo? Tadyhle mám ten fundament, mám tam DSR. DSR je efekt, který je primárně určený na potlačování sykavek u zpěvu, ale dá se nastavit i tak, že mi odchytává nějaký třeba nepříjemný jiný jako artefakty, ale tady v tom případě tím odchytávám takový to vrzání prstů o ty pletený struny u toho basisty. Já to sválně takhle vysoluju, co mi tam odečítá. Jo, tady jste slyšeli ten posun jeden, který mi to dalo pryč, takže tohle to mi dává pryč takový to šoupání, který tam bylo docela jako výrazný. Pak tady mám zase pluginu, kterou jsem přidával nějaký suby, mám tady nějaký kompresory zase jako jinak nastavený, který mi ten zvuk jako mačkají, dělá mi jako hutnější. A na equalizeru tady mám přidávaný středy. Proč, jo? Sválně to pustím takhle bez toho. Slyšíte, že to jako víc vrní, zvýrazní to víc, takový to zavadění těch prstů o tu strunu. Je to proto, aby se ta basa líp prosazovala v té nahrávce, aby byla jako konkrétnější. Jsou lidi, kteří si třeba myslí, že basa hraje jenom v basech, jo, není to pravda. Basa samozřejmě hraje dole, ale jsou pro ní důležitý i ty vyšší frekvence. Kdybyste tam měli jenom ty basy, tak by to bylo, jako když si dáte třeba hlavu k subwooferu, si máte třeba u věže subwoofer a pustíte si jenom ten, tak uslyšíte jenom vlastně nekonkrétní hučení. A vlastně neuslyšíte žádný konkrétní party, konkrétní tóny. Bude to prostě jeden velký bordel. Jo. To, aby ta basa byla čitelná, aby se prosadila v tom mixu, aby opravdu jste slyšeli, co ta basa tam dělá, potřebujete to vyšší spektrum. Jo. Já sválně to můžu vlastně tady ukázat. Basy, jo. Samo o sobě dobrý, třeba v nějaký taneční hudbě, kde to má třeba místo, že jo. Ale v kapele by to prostě nefungovalo, jo. Často dělají takovouhle chybu i někteří baskytaristi třeba jako na koncertech, že si zatahují hodně clonu na nástroji nebo na equalizeru, na aparátu, protože se jim líbí ten kulatější zvuk. Ale někdy je to prostě problém potom tu basu prosadit v tom celku a když máte šikovného zvukaře, je lepší to jako nechat na něm, aby tu míru prostě on tam našel jako z hlediska toho celku, protože vy vlastně úplně nemůžete vidět, jak to zní venku a co se tam děje. Jo? Pak tady mám druhou stopu, stejnou, ale zdvojil jsem si ji. A tam jsem si nasadil pluginu, je to Ampeg, SVTčko klasický lampový starý Ampeg, který má prostě nějaký jako charakter. Tady můžete i vidět, že jsem to oříz ze spoda, takže tady naopak pouštím jenom ty vrchní frekvence, nepouštím tam basy. Basy má pěkný docela to, jak to lezlo přímo z té basy. A trošku jsem tady dal víc tu hlasitost, to znamená víc tam zabírají ty lampy a ten zvuk je trošku takový jako nachrčený a dává to tomu charakter, protože právě to vyšší spektrum u toho vstupu přímo z nástroje je takový jako chemičtější. Jo, a tady vlastně jsme to trošku jako udělali takový zabarvený, přirozený. Tohle to tam dodává, jo. Pustím to bez toho. A přidám to. Jo, má to něco do sebe, že jo, takže tohle to jsme tam jako přidali. Obecně tyhle ty zkreslení na té base, jako ostatně i na spoustě jiných nástrojů, dobře fungujou. Akorát pozor, zamatlává to trošku zase tu hranu, ten transient, takže ne všude je to dobrý. Je dobrý si, buď si to třeba právě jako zdvojit, nebo si hlídat tu míru, protože zase, když ta basa je jako čistá nahoře, tak právě líp se prosadí v tom mixu většinou. Jo. Takže zase je potřeba se rozhodovat podle konkrétních situací. Takže to máme basu s bubnem. Teď trošičku jako zrychlíme, jo. Můžeme se tak jako podívat, co tady ještě máme. Tak tady je třeba doprovodná kytara. Je vidět, že byla nahrávána na 4 mikrofony. Použil jsem 2, použil jsem SM57 dynamickou, kterou jsem hodil hodně doleva. Použil jsem k tomu páskový mikrofon, který má hezčí ty spodní frekvence, nebo respektive má víc těch spodních frekvencí. A to jsem dal trošku víc jako na střed, takže
pomocí těch dvou mikrofonů, který spolu spolupracují. Ne každý dva mikrofony by spolu spolupracovali. Často se vybere jenom jeden třeba. Jo. Tak tyhle ty docela spolu hezky fungují, že se jako doplňují. 57 šur málo kdy si teda vyberu, protože ona, jako mám tady v tom řetězci, nebo byly použity lepší mikrofony, ale zrovna tady ta její specifická nebo známá definice těch středů, tak tady hezky fungovala. Ona tak jako kouše, tak tady se nám tak jako prokousala. Takže použili jsme tyhle dva mikrofony. Máme na tom kompresor, ten kompresor zabírá jenom jako mírně, protože obecně u těch zkreslených kytar je dobrý být opatrný s těma kompresorama. Tím, že vlastně se nám nějakým kompresním poměrem tam jako mění ta mikrodynamika toho zvuku, tak ono to přidává nějakým způsobem tělo, ale může nám to zase trošku brát jako tu průbojnost tomu zvuku, nějaký ten štíp, jo, samozřejmě záleží na tom, jaký nastavíte časy na tom kompresoru, ale obecně třeba limiter je v tomhle tom jako šetrnější, takže u jako víc kreslených kytar jako třeba ten limiter bývá vhodnější řešení. Tady jsem nějakým způsobem nakombinoval oboje a poslal jsem to tady ještě do nějakého dlouhého plejtu, tak jako tak v rychlosti k kytaře, no. Pak tady máme třeba klavír, toho jsme se už bavili. Použili jsme dva páry mikrofonů, ty ze zhora a Micaj technikou ty páskáče z dálky. Zase jsou na tom nějaký dynamický efekty, jsou na tom nějaký efekty prostorový. Koukám, že tady jsem i docela uchylařil někde, že jsem tady maloval tady. Jo, vidíte, že tady jsem to poslal, tady jsem to namaloval do nějakého delaye. Jsou tam takový kila, tak jsem je ozvláštil delayem a dal jsem na to rotor leslí bedny. Jo, takže ten zvuk se nám jako rozvlní. No, jinak běžně to tam není. Že? Tam to dupání, jo, to je jak si Peťa dupal u toho, když nahrával, no to je taky potřeba dávat pozor. Ono je to tam trošičku, není to tam skoro slyšet, plus ty spodní basy se tam ořezával. Je to trošku takový ucinkaný, tak když to posloucháte samo o sobě, ten klavír, jo, kdyby to byl solový klavír, tak bych ho nespracovával tímhle způsobem. Ale zase je to v rámci nějakého kapelního mixu a tam jsou dvě věci. Za prvé, aby to piano nám dobře prolizalo, a za druhé je potřeba nadefinovat, že jo, nějaký spektrální rozložení ty nahrávky, a to piano má za úkol nám dělat i nějaký trošku horní rámec té nahrávky, zvlášť, že hraje nahoře, takže tady jsme trošku jako přidávali i ty vyšší frekvence. Takže... Rasklej zvon v srdci ti buší, když prochází... A když to pustím samo o sobě, tak to bude trošku jako jedovatý. A když to pustím v celku, tak je to v pořádku. Prasklej zvon v srdci ti buší. Jo, to je právě o těch vztazích, takže vždycky je potřeba všechno to jako vyhodnocovat, ne samo o sobě, ale v rámci prostě toho celku v těch nějakých vztazích. Jo. Pak tady je třeba solová kytara s hraná válečkem. Jo, zase jsou na tom nějaký frekvenční úpravy a je na tom nějaký ping-pong delay, takže ten zvuk se nám tak jako hejbe v prostoru i ze strany na stranu. Zase, když to posloucháte samo o sobě, je to strašně přehnaný, je to vlastně nesmysl, ale když to posloucháte v celku... Tak to zdaleka tak šílený není, jo? Tam to prostě funguje dobře. No, tak mohl bych se podívat třeba na zpěv. Vypnu všechno, co na něm je. I menší zlo svou cenu má. Tohle je suchý náběr. Takhle to prostě zní, když je to nabraný. Mám na tom DSR, zase jsem tam trošku jako odchytával ty sykavky. Oni totiž potom trošku vylezou, když se dá kompresor, jo, tak mám tady potom nějaký ty dynamické efekty, zase kompresor limiter, kdy se to upravovalo dynamicky. Mám tady nějaký equalizer, kdy jsem to ořezával ze spoda, kde byly nějaký ty neužitečný, nebo vůbec nebyly ty basy, jo. Není potřeba, aby to tam bylo. Pak jsem tady lehce potlačoval nějaký ty hrubší střední středy, které tomu úplně neslušely, a přidával jsem tady zase nějaký prezence, nějaký vyšší středy až výšky. Pak jsem tady dával přímo na stopu Echo Boy slap delay. To je takový krátkej, rychlej delay, který tomu dá trošku takový jako zajímavý
design, jako kdyby to bylo lehce zdvojený, pustím sválně zase bez toho a s tím. I menší zlo svou cenu má, i menší zlo svou cenu má. Jo. Pak je tady takový malej room, jako spíš ambient, jako prostorový efekt, který sám o sobě, když vám to takhle pustím, tak asi byste řekli, že proč, jo. I menší zlo svou cenu má, i menší zlo svou cenu má. Ale tadyhle ty krátký dozvuky pomáhají na tom zpěvu, aby se líp jako slepil s tou kapelou, jo, protože vlastně jedna věc je, že tomu dáte nějaký jako dlouhej prostor, který je tam v nějakém poměru s tím suchým signálem, s tím suchým hlasem. Ale když trošku ten hlas jako odskočíte, trošku ho jako zařadíte do nějakého prostoru, tak to zní jako nějaký karaoke, kdybyste si zpívali s něčím. Ale víc to zní, jako když jste tam někde s tou kapelou, s tím zpěvem. Jo. Obecně tady to použití těch krátkých různých nebo středních jako prostorů je důležitý pro to, aby ta nahrávka byla nějakým způsobem jako plastická, nějakým způsobem jako přirozená, protože nikdy v praxi nemáte ucho přímo u pusy zpěváka. Jste od něj vzdálený, třeba 2 metry nebo 5 metrů a tak dále. Jo. Takže vždycky to je s nějakýma ještě odrazama. Je to zařazený v nějakém prostoru. U starých nahrávek zase, že jo, máte, který byly nahrávaný na 1-2 mikrofony, tak tam zaslyšíte, jak to byl daleko od toho mikrofonu, že jo, jak který nástroj. Tohle jsou jako nekoneční možnosti, jak pracovat s tím prostorem, jak se hrát s tím designem té nahrávky. A k tomu jsou fajn právě tyhle ty krátké střední dozvuky. A pak tady máme teda hozený nějaký dlouhý. I menší zlo svou cenu má, i menší zlo... Slyšíte, že tam je i nějaký delay, na tom bude určitě nějaká automatizace. Ano, to tady můžeme vidět, tohle zrovna není ono, ale tady jsem si přepnul jako na jinou, ono tady mám jich pod sebou pak jako víc. A tady se můžeme podívat. Když to pustím, tak tady najednou ten delay bude víc, jo? Ano, z neznáma. Že takhle jsem si tady namaloval místo, kde jsem potřeboval ho víc. Ta druhá automatizace, když už jsme teda u toho tady na to narazili, ta se týká input gainu kompresoru. Vysvětlím, proč ji tam máme. Tady je kompresor, který je jako první na zpěvu a tady vlevo je input gain, jako vstupní gain, úroveň, jak moc do toho kompresoru nám ta nahrávka leze. Když to pustím, tak uvidíte, že souběžně tadyhle s tím, jak jsou tady nakreslený ty automatizace, jinak takhle můžu ukázat to prostě normálně, jestli tady člověk jako nakreslí myší, jo. Nebo si to můžete prostě třeba navolit, že budete točit nějakým potenciometrem nebo prostě něčím tady přímo na tom efektu tady, že s tím budu točit, ono se mi to bude malovat, jo. Je prostě víc způsobů, jak to udělat. Tak podívejte, že to hejbe. Už tolikrát slíbil sis nejít, už ani krok od dveří dál. Tak a proč, jo? Proč tohle to dělám? Proč třeba to nemaluju až na té hlasitosti? Tady nahoře vidíte, že je malováno i na hlasitosti. Jo? Tohle jsou totiž místa, kde třeba v rámci slov, nebo slabik dokonce, ten zpěv je někde tiší a někde hlasitější. Zaprvé je to technikou, protože nejsem školený zpěvák, abych měl pořád jako stejně silný hlas, to stejně teda nikdo nemá. A za druhé je to tím, že se pohybuju v různých rejstřících. Jo? Když člověk zpívá níž, tak zpravidla bývá tiší, než když prostě zpívá vejš, tak to bývá jako hlasitější. Takže já tady vlastně kompenzuju na tom input gainu tu úroveň toho signálu, toho zpěvu, jak vstupuje do celého toho řetězce. Jo. Protože kdybych to dělal až tady, jak už jsme si vysvětlovali tady vlevo, že ta hlasitost je až na konci toho, jak jde ten signál, tak já kdybych to dělal až na konci tady hlasitostí, tak by mi ty efekty tady, tak by to do nich vstupovalo různě, míň víc, a oni by jinak zabírali. To znamená, mělo by to i trošku jiný to dynamický zpracování, jak nám zabírá třeba kompresor, jinak by se nám to namáčilo do nějakých těch reverbů a podobně. Zkrátka ten zvuk by byl trošku jako jiný. Takže pro mě je výhodný, tohle je jedna z možností, kterou já rád používám, a těch možností je jako víc, jo. Pro mě je výhodný už tady na začátku si to upravovat, si to dorovnávat, aby celého toho řetězce mi to vstupovalo v podobné úrovni. Ale v rámci celých pasáží, kdy to není kvůli tomu, že ten zpěv by byl nevyváženě naspívaný, ale kvůli tomu, že třeba, nevím, tady v refrénu je hustší aranž a ta kapela je tam hlasitější a já potřebuju ten zpěv tady jako celek v
celý pasáži zesílit, tak tady už jsem to maloval na té hlasitosti, to je jiná situace, to je tady to táhlo na konci a zesílil jsem to jako celou pasáž. Jo. Takže to jsou dvě úplně jako jiné věci a jiný důvod, proč to tady automatizovat. Tady můžete ještě vidět dole, že tady je i nějaká automatizace na tom master výstupů, která zase se týká celkových pasáží. Jo. Že prostě chcete, aby, já nevím, ten refén byl malinko hlasitější než ta sloka předtím a tak dále, takže tady je to zase jako... Tohle to se někdy dělá i v rámci až potom toho masteringu a stejně tak by třeba tady se maloval fade out. Kdyby ta skladba měla fade out, postupní stišování, tak to bych takhle tady čapnul a takhle bych to namaloval tady, jo. To je asi všechno. Takže to jsme nakousli trošku ten mix, tady ukázal jsem nějaký věci, které tam jako je možný dělat. Kdybyste chtěli slyšet, jak to potom zní, už jako zmástrovaný pod dílem Mučírny, bude odkaz na ten lyric clip, kde to už bude v té masteringové podobě. Už jsem mluvil o tom, že tohle je jedna z možností, jak tu písničku pojmout, jak ji smíchat, je dobrý mít nějakou prostě vizi a po té vizi jít. Každý zvukař má trošku jiný vkus, může se i jinak vyspat, jo? Může předtím mít jiný vlivy, který vlastně působí na jeho inspiraci. Takže jako je opravdu možný, že jindy by to člověk smíchal zase trošku jakoby jiným způsobem. Ukázal jsem tady různý postupy nebo finty, který prosím vás neberte je doslova, není to aplikovatelný vždycky. Každý ten materiál je trošku jako jiný. Jo. Nejvíc chyb, co jsem v podstatě kdy viděl jako u začínajících zvukařů a sám jsem ty chyby dělal, byly právě proto, že lidi jako slepě používají nějaké jako postupy, které slyšeli v nějakých tutoriálech nebo jim někdo jako ukázal a oni je aplikují nevhodně. Základem umění míchat je slyšet a dobře vyhodnocovat. Když se učí zvukaři míchat, tak většinou začínají tím, že se třeba porovnávají bedny, sluchátka, porovnávají nahrávky, analyzují, učí se, co to dělá, to znamená, učí se vnímat. Jo. Nejdůležitější je to vnímání a cokoliv uděláte, musíte vědět, proč to děláte. Ne, protože jste to dělali minule, nebo protože někdo říkal, že se to takhle dělá. Těch cest je strašně moc a každý ten případ je jako úplně jiný. Jsou samozřejmě nějaký fígle, který můžete používat, jsou nějaký jako obvyklý postupy, který můžete používat, ale jestli nastala ta správná chvíle po nich teďko sáhnout, to je otázka. Jenom v tomhle mixu jsou třeba, nevím, 3-4 nestandardní postupy, který třeba jindy nepoužívám, který jsem použil tady právě proto, že něco takového bylo potřeba tady vymyslet, tak něco takového se tady vymyslelo. No? Takže nikdy neopakujte něco slepě, jenom proto, že jste to někde slyšeli. Rozhodujte se podle své intuice, podle svého vkusu a podle toho, co slyšíte. Děkuju za pozornost. Máme za sebou 10 měsíců práce na Mučírně v nahrávacím studiu, kdy jsme si tady hráli, nahráli jsme 10 písniček a nezbývá, než se s vámi rozloučit a poděkovat vám, kdo jste s námi vydrželi a občas se na to podívali. Je to tak? Tak ahoj.